Bylo to tak, že to bylo vítězné pro nás, bylo to velice těžké utkání, protože viděli jsme, jak Slovácko hraje a prostě ten bojovný fotbal a my jsme teďka prostě, že jsme šli do toho, že oni spíš musí teďka, že musí vyhrát, že oni furt říkají, že chcou jenom do té šestky a my jsme prostě tady přijeli, takže no prostě jsme přijeli pro 3 body a to nám vyšlo a jsme rádi. Jo, a my jsme si hlavně chtěli dát pozor na první 20 minut a to nám vyšlo a pak prostě v šatně jsme si řekli, že ještě víc a prostě to tak bylo a jsme rádi, že to padl gól, krásný gól a strašně, strašně cenné, 3 body venku, a ještě tady ze Slovácka. Tak my jsme tam měli vlastně mi taky nějaké šance a Matouš to skvěle podržel, musím říct Slovácko, ale jednou nechytal naštěstí, ale ne, dobré, oni měli pak, Slovácko mělo taky nějaké závary, ale nebyly to úplně nějaké 100% a já si myslím, že naše defenziva dneska byla výborná. Popravdě, jak jsem viděl dneska fakt naší defenzivu, tak já jsem věřil, že prostě gol nedostaneme, protože celá obrana fakt jezdila a třeba v takový filouz, jak já ho vidím, tak to je moje neskutečné. Já si vždycky říkám, kde on to bere v sobě, to prostě fakt to je neskutečné. Tak pro nás je to lepší ten týden do dalšího kola, prostě hrajeme doma a prostě ten týden bude lepší, bude trošku volnější, kdyby jsme prohráli, tak to tak není, ale teďka to je prostě, bude to dobrý.